Že tak to prostě je, no. No a co my tomu dáváme na prdelku, co? A to ještě budeme muset nahoru. Hoď sem ještě jednu bednu, jestli máš. Tady vedle stolu. Tam hodím dřevo jenom. Nic jiného tam nebude. A žebříky. Dobře, tak já ji vytvořím. Tak. Bedna vytvořena. A ty pak zkus udělat. Ty jsi měla vlastně to lešení, ne? Jinak, abyste pochopili, ještě jednou opakuju, Macek se se mnou baví, Macek Cat se se mnou baví přes Discord, aby mohla nějak komunikovat. Máš? No to by se hodilo, protože bychom mohli pak rychleji vylíst. Když to odpočítám, já to zkusím aspoň vyznačit. Takže, to jsou dva, tři, čtyři, ty mezi tím, jestli chceš, tak můžeš odpočívat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ty ve, proč počítám 16? Má co? Je to 16 nebo je to 18? Já už nemůžu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ty jsi napočítala 18, já mám 16. A my potřebujeme 18 na 18. Já tím pádem nemůžu najít ten vstup, že jo? Do skladu. Na hopry. Pojď to přepočítat ještě jednou. Já to musím vzít znova. Sorry za zdržení. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No, 16. Máš z toho galamatyáš? OK, 17, 18. Tak, tohle je to vončo. Tady je roh. Tady uděláme, aby jsme mohli pak vylézt třeba. Tak, tohle je špatně. Já sem dám hlínu, jakože to je špatně. A tohle je správně, tak. Ještě musíme vykopat jednu stranu, no, ale to nevadí. Já vylezu za chvíli nahoru. I pan tesař se vždycky utne. A zjistím, kde to přesně je. Když tady může být předek tady, jo, kde jsou hopry, nebo to může být tady. Ne, tam už nekopej! To je jenom pro bedny. Nebo pro vejles. To zadělej, no. Až nahoru. Ale ten průrbu tam nech. Nevíme, co bude potřeba při stavbě ještě další. A že tu nemáš vůbec žádný uhlí. Kopej co nejvíc můžeš nahoru, ať si ušetříme tu práci.